Ahoj, ahoj, vítám vás u nového videa. Teď nic nebudu ukazovat. Jenom si věci pokaž. A co to je? Jo, tohle. To jsem před chvílí natočil, ale byl blbý zvuk. Takže dejte like, prosím. Odbírejte mě. Budu točit hodně videí. Z Minecraftu, z Hexitu, z Futurecraftu a tedy. Asi i z GTAčka. Sant Andreas, s kámošem. Všechno vlastně budu točit s kámošem. A tak mě prosím odbírejte, používám hyperkamku, takže zatím čus. Takže prosím odbírejte a tedy, takže čau.